Pedálové odpadkové koše New Icon od společnosti Brabantia jsou dostupné v mnoha krásných barvách a velikostech. Tento 20-litrový pedálový koš je skvělou volbou pro kuchyni nebo obývací pokoj. Pedál lze lehce ovládat a víko odolné proti zápachu se zavírá pomalu a potichu. Velký otvor umožňuje snadnou likvidaci odpadků bez rizika, že odpadky minou koš. Sáčky Brabantia Perfect Fit jsou barevně odlišené. Zkontrolujte barevný kód na vnitřní straně odpadkového koše Brabantia a zajistěte tak, že budete mít vždy tu správnou velikost. Pro tento koš používejte sáčky Brabantia velikosti Y Perfect Fit s praktickou stahovací páskou. Sáčky přesně padnou na koš a zůstanou skryté. Díky chytrému úchytu víka můžete pedálový koš snadno přesouvat. Vyjmutelný plastový vnitřní koš lze snadno čistit. Protiskluzové dno poskytuje maximální stabilitu a chrání podlahu před poškozením. Tento pedálový koš New Icon má velkou kapacitu o objemu 20 litrů. V průměru měří 29 cm a má hloubku 38 cm. Se zavřeným víkem má výšku 46,7 cm a s otevřeným víkem 72,7 cm. Pedálový koš New Icon je dostupný v různých barvách a velikostech. Je navržen pro denní používání a má 10-letou Brabantia záruku a servis.